Tahle se jmenuje inkarnace. A tady to má na bohyně. Tady inkarnace bohyně. Inkarnace bohyně se to jmenuje. Jmenuje se to inkarnace a bohyně se jmenuje celá ta řada těch obrazů. A ty obrazy vždycky vznikají tak, že tady u těch to vznikalo tak, že se dívám do prázdných plátna a začnou mi tam vystupovat obrazy, které já hlavně vytahuju. A když jsem dokončila tenhle obraz, tak jsem se na to dívala a zjistila jsem, že když bych zakryla tuhle polovičku, tak to tvář je v těch dramatech toho života, který ale, když se si na to bych chtěla úplně zakryt něčím. Takhle by to byl úplně jiný člověk. To jsou dramata toho života. A je to taky smutnější, a zároveň je to v oboje pořád jemný a co když se s nima strávě pracuje, to dostane, když si koupíš obraz, tak to dostaneš k tomu. Manuál a pomůcku. To je, ale to je krásný, teda. Tam to teda není cítit. A to nebyl záměr. To nic není záměr, to je toho, co dělám. No. Stačí. Stačí.